Máme tady nějakou práci a bylo by dobré ji dodělat. Letošní Velikonoce jsem mohl prožít na jihu Itálie, v krásné farnosti Bracigliano. Už jsem se o něco podělil, ale rozhodně ne o všechno. Ve středu svatého týdne jsme jeli na misu Chrismatis do Salerna, kde je katedrála. To je dost zvláštní, my jsme zvyklí, že ve čtvrtek jedou kněží na misu Chrismatis. Tady v této diecezi je to ve středu, protože jsou tam velké vzdálenosti a protože také mnoho farností je v horách a kněží by se vlastně nemohli dostat ve čtvrtek na misu Chrismatis. Byla už ve středu, a to v kostele, kde je také tělo svatého Matouše, evangelisty. Takže to bylo moc hezké modlit se u jeho hrobu. Modlil jsem se za to, když budu kázat na jeho evangelium, abych nekázal bludy. Ve čtvrtek jsme opět měli jít zpovídat, ale došlo tam k nějakému šumu, tak jak to v Itálii poměrně často bývá. A místo toho jsem pomáhal tam jednomu z našich spolupracovníků s brožurkou, aby byla připravena na večerní modlitbu k adoraci. A zaujalo mě, jak spoustu místních lidí je připravených, když je něco pro kostel, pro farnost, rychle pomoci. My jsme tu brožurku pak jeli tisknout do nějakého obchodu. Čau! A korine! Právě jsme projeli stopku, jestli jste si všimli. Takže prostě jenom protože jsme si přišli něco nechat vytisknout, tak jsem dostal dort. Výborný. Tohle tady tisknem. Fascinuje mě, na jak poslední chvíli je možný ty věci dělat. Nakonec já jsem vlastně neprožil velikonoční triduum ve farnosti Bracigliano, protože jsem pomáhal knězi v sousední farnosti a měl jsem svoje vlastní obřady. Povedu kompletní obřady a tudíž si taky musím nachystat promluvu, kázání. Snad to nebude moc dlouhý. No zase, když jsem slyšel to kázání, které tady měl včera farář, tak tohle moc dlouhý rozhodně nebude. A potom v těch kostelích, kde jsem sloužil, mě zaujalo, jak krásnou mají výzdobu. I když jsou to malé kostely, malá společenství, na výzdobě si opravdu dají záležet. Chystáme se na mši svatou na Zelený čtvrtek večer. Ta výzdoba je naprosto fantastická, jo? Podívejte se na to. Krásný džbán. Krásná prostě konvice, krásný bochníky a taky se půjdeme podívat do zahrady, kam pak přineseme eucharistii. A taky jsem dostal chleba. Je to zase úplně jiný typ, než je u nás. Vypadá to trošku jako mazanec, je tam velký kříž. No a tak se do toho dám, zítra bude půst, tak to radši si dneska.